Skautský tábor jako každý jiný, jenže tenhle je přece v něčem originální. V kuchyni tu můžete vidět známého televizního kuchtíka Láďu Hrušku. Skauti z Městce Králové, kteří už 20 let jezdí na louku k malé vesničce Počtejn na Rychnovsku, mají radost, že jim tu vaří kulinářský experimentátor Láďa Hruška. A co vlastně malým skautům na táboře chutná nejvíce? Asi ta krupicová kaše. Rajskou. Rajská. A co chutná nejvíce samotnému kuchaři? Omlouvám se, že před váma mým, ale před chvilkou jsem se zbudil z náročného poledního klidu. Takže bývá to, jak ta kobyla, kovářovic chodí bosa. Takže děti měly před chvilkou nektarinky s tatrankou. A já jsem si pochutnal, nebo pochutnávám na lahůdce, kterou jsem asi dobrých 20 let neměl. A to je obyčejný chleba s máslem a z plátky česneku. Takže to je v tuto chvíli pro mě nejoblíbenější jídlo tento den. Stačí zazvonit na velký zvon, zakřičet jídlo a děti jsou tu jako na koni. A jak se skautům líbí v okolí Počtejna? To, že se jezdíme 20 let, asi svědčí o tom, že se nám tady líbí a že se sem vracíme rádi. Ze skautského tábora v Počtejně pro Zprávičky Pavel Vrba.